je staré 4. Za volantem tohoto vozu vítáme na startovní rampě Michala Babičku. Na sedadle spolu ještě sedí Heřman Florián. Vybraný startu následovala poměrně dlouhá pauza, ukrajně 5letá pauza. Zatím loni ani jednou nespatřil cíl. Povedlo se mu to. Loni ani jednou nespatřil cíl a letos se mu to povedlo ze dvou startů jednou a nakopne z toho tedy bylo 8. místo ve třídě. Takže přejeme hodně štěstí.